Začíná magazín U nás v kraji. Vítejte u jeho sledování. Pojďme se podívat na stručný přehled. Jihočeský kraj navázal úzkou spolupráci s meteorologickou společností. Díky tomu budou obyvatelé včas a mnohem přesněji vědět, že se například žene silná bouřka. Strakonická nemocnice v posledních letech prochází modernizací. Teď se chystá na rekonstrukci vzduchotechniky. A Jihočeský kraj a Spolek pro obnovu venkova předávali ocenění v zámecké jízdárně na Hluboké. Jihočeský kraj navázal úzkou spolupráci se společností, která se zabývá předpovědí počasí. Obyvatelé jižních Čech se tak včas a navíc mnohem přesněji dozví o extrémních výkyvech. Tato služba může zachraňovat nejen majetek, ale také životy. V létě jsme si extrémních výkyvů počasí užili dost. Vzpomeňme například tornádo na jižní Moravě nebo velkou bouřku, která se začátkem července přehnala přes České Budějovice a napáchala milionové škody. Meteorologická firma Meteopress tak sama kontaktovala hejtmana Martina Kubu s tím, zda by neměl zájem o spolupráci v projektu včasného varování obyvatel. Přiznám se, že jsem byl velmi, velmi mile překvapen, jak agilně a rychle dokázal zareagovat. V podstatě mi řekl, ty varování od teďka zasílejte na můj telefon, já je sám budu na začátku distribuovat, než se nám podaří vlastně uzavřít smlouvu o spolupráci. My tuhle tu službu chceme mít pro naše jihočeské občany. První rok chceme vyzkoušet pilotní projekt. Nám jde o to, aby ta informovanost byla přesně do těch lokalit, kde se to stane. Trošku nám dělá problém to, co dělá Český hydrometeorologický ústav, že informuje, ale v podstatě od Dačic až po Tábor, což je velmi nevýhodné, protože ti lidé pak dostávají informaci, že se něco stane a ono se nestane nic. A když se vám tohle přihodí pětkrát, tak už na tu SMSku nereagujete. Ve společnosti ale pracují renomovaní meteorologové, kteří dokáží poměrně přesně určit, kde bouřka či silný vítr udeří. Následně pošlou avízo vedení kraje, které pak rozešle tuto informaci do jednotlivých obcí s rozšířenou působností. To znamená, já jako hejtman budu informován o všech, které se dějou na území Jihočeského kraje, ale potom už vždycky budou informováni starostové nebo tajemníci těch jednotlivých radnic tak, aby si mohli nastavit, že zapnou rozhlas a vyhlásí třeba, že je ta bouřka, jestli jste si všimli, tak letos v létě bylo poprvé vlastně v jižních Čechách, v Českých Budějovicích hlášení, že se blíží silná bouřka. To bylo na základě právě spolupráce s touhletou společností, kde já jsem informoval pana primátora a myslím, že to většina českobudějovičáků ocenila, protože ta bouřka, která přišla, byla velmi nepříjemná. Fungujeme na té bázi, že vlastně moji meteorologové sledují naše radary a sledují všechny různé meteorologické kamery, meteorologické stanice a sledují vlastně ty změny počasí. My očekáváme, že nějaká událost přijde, to víme třeba den dopředu, ale o tom nevarujeme. My varujeme až ten moment, kdy víme, že ta událost opravdu zasáhne to místo, kde ten člověk bydlí. Spolupráce mezi krajem a meteorologickou firmou je zatím v testovací fázi, která bude trvat rok. Pokud se systém osvědčí, plánuje hejtman ve spolupráci pokračovat a rozšířit ji například o mobilní aplikaci. Strakonická nemocnice postupně prochází modernizací. V posledních 10 letech postavila celý pavilon operačních oborů chirurgie, zrekonstruovala pokoj pro pacienty a opravila další pavilony. Celá modernizace je propojená s úsporou energií. Nemocnice Strakonice se do své modernizace pustila zhruba před 10 lety. Po nových pavilonech a pokojích se teď chystá na rekonstrukci vzduchotechniky. Na dnešní zastupitelstvo jde materiál, kdy za 53 milionů, a kraj do toho dá 9 ze svého, se bude provádět z programu OPŽP kompletní rekonstrukce vzduchotechniky. My to totiž máme tohleto všechno provázáno se snahou o energetické úspory a do toho zapadá právě oprava, respektive rekonstrukce vzduchotechniky v těch třech hlavních pavilonech nemocnice. Díky tomu, že nemocnice docílí energetické úspory, dosáhne na některé dotace, hlavně ze Státního fondu životního prostředí. Výplně okén, zateplení, do toho zapadá právě ta vzduchotechnika a teď se chystáme na fotovoltaiku, chystáme se na omezení některých parních zdrojů v nemocnici. S tím souvisí i obnova prádelny, kterou nemocnice připravuje. Pokud vše půjde podle plánu, do 2 let by mělo být hotovo. Zase úspora energie, nová prádelna zhruba za 21 milionů korun, takže nemocnice Strakonice, tak jak se postupně modernizovala, tak tohle jsou věci, které zbývají a
dodělají se a já s toho mám fakt radost. Pak se vedení nemocnice pustí do dalšího projektu a tím bude urgentní příjem. V posledních letech je právě tohle novým trendem mezi nemocnicemi. Nemocnice se chystají na to, že budou mít jedno kontaktní místo, na kterém budou přebírat své pacienty od záchranné služby a dále si je už distribuovat ve svých areálech. Takže tenhle ten urgentní příjem určitě chceme postavit. Pak už bude zbývat jen dostavět koridor mezi dvěma ze tří hlavních pavilonů, mezi kterými musí pacienty zatím převážet sanitky. Na Hluboké se předávala ocenění v soutěži 5 let s programem obnovy venkova Jihočeského kraje a také cena hejtmana Jihočeského kraje za zachování a rozvoje lidových tradic Jihočeského kraje. Program obnovy venkova funguje v Jihočeském kraji už od roku 2016. Projekty podpořené z dotací tohoto programu mohly obce přihlásit do soutěže a v pátek si převzali ocenění ty nejlepší. První místo získala Svatá Maří za odpočinkové místo na návsi. Bodoval i městys Stádlec na Táborsku s památníkem obětem holokaustu a Žďár na Písecku, který v Nové Vsi opravil budovu hasičské zbrojnice. Program obnovy venkova v Jihočeském kraji je vždycky ze strany kraje velmi hojně podporován, protože alokace v posledních letech dosahovaly 110 milionů korun. A proto tato soutěž, když nebyla vyhlášena celostátní vesnice roku, bylo třeba se pochlubit, co z finančních prostředků, které plynou z kraje do jednotlivých obcí, se vybudovalo a postavilo. Celkem se do soutěže přihlásilo 57 obcí a komise vybírala ze 155 projektů. Každoročně na obnovu venkova vyčleňuje kraj ze svého rozpočtu přibližně 100 milionů korun. V zámecké jízdárně předal hejtman Martin Kuba také cenu za zachování lidových tradicí Jihočeského kraje. Jihočeský kraj na ty tradice je, my jsme prostě krajem, který je tradiční, kde se předávají jednak ty usedlosti, jednak ty hodnoty, ti lidé tady žijí dlouho a myslím, že to Jihočeství má všechny tyhle ty atributy. Myslím, že v Jihočeském kraji je třeba tradice dodržovat. První oceněnou byla Jiřina Zikmundová, která vyšívá kroje blaťáckému souboru v Ševětíně. Vlastně 45 let jsem v souboru a téměř od začátku jsem začala vyšívat nejdřív jenom zástěry, potom celý kroje. No a šněrovačky z rybích šupin, prostě korálkový kroje, bavlnkový. Prostě celý soubor je oblečený mojí rukou. Cenu hejtmana dostal také Miroslav Šobr, který to umí s kosou a také je ochotníkem. To vše s nadšením předává dalším generacím. Je to za propagaci tradičního sečení kosou. To je záliba, která mě provází celý život. A potom v rámci mé činnosti u sboru dobrovolných hasičů, tak je to propagace tradičního jihočeského masopustu. Cena hejtmana se uděluje v Jihočeském kraji každoročně a stále tu máme spoustu zajímavých řemesel, kterým se lidé věnují. Krajský magazín je u konce. Jeho další vydání uvidíte zase příští týden v pátek. Mějte se krásně a brzy na viděnou.